na prdu, jak jsem točil to druhý kolo, tak jsme letěli a teď jsme dostali mrdu. Já jsem vás nevěděl, že bych měl vystřílit. To bylo jak, když vystřílil z toho kamaru, tak poskočilo nám letadlo. No a to se právě bojím bylo. Že vrtulák je jiná, to je tak jako normálně zadního aero poskočilo. Držím foťák, jo. Si někdo musel nasadat v rokovicu. To jsem se našel ve starých mailech, jak posílal poděkování z toho. No. Z té bitvy.